Jdeme, no. Do Ostravy, tak se musíš koupit nově. Ano. Angelo, pojď. Počkej. A pár. Sedni. Chci toho nechat vajíce svůj. Já jdu. Před čtyřletým křížem jsem prodem. Neobstojí žádný tak. To jenom poslouchej, kdyby tam byl zimbol, protože já se nechal. Ano, ano. Prodo, jdeme. Srandu. On ty... Na psa. No na psa jsem neměl ten psa. Ty jsi končil na Marky, jo? Nebo? No tak, to jsou tady. Děkuji.